Jdeme si ukázat, jak se dělá správný ribeye steak. To, co tady vidíme, je takzvaná vysoká roština. To se pozná podle toho, že tady z té strany je ještě takhle ten deklík. Uděláme tradiční hospodský trik. Vezmeme si trochu folie tady. To maso na ní hezky narovnáme. A pořádně to utáhneme. No to není ani tak kuchařský jako řeznický trik. Takhle to vždycky dávají řezníci pak na pulty, že to vypadá to maso krásnější. Tak, a teďka se to maso hezky takhle jako zabalí, utáhne a vypadá to hezky, jo, krásně takový válec. My to občas děláme v kuchyni kvůli tomu, aby jsme ten kus toho masa měli hezky uříznutý a byl rovnoměrný. Jo. Potom se stane to, že skrz tu folii takhle řízneme. Tak. A uřízneme ten krásný steak. Samozřejmě ta folie se potom sundá. A jdeme dále tady. Kousek řezničiny se vždycky hodí. Tak, maso se nikdy na steak nikdy nenaklepává. Ani ne pěstí, ani ne nijak jinak. Samozřejmě je nutné, aby jsme se bavili o tom, že to maso je nejlepší možný kvalitě, kterou si můžeme dovolit. Použijeme směs čerstvých pepřů. Máme tady černý, červený a černý, teda růžový a bílej. Malinko je podrtíme v hmoždíři. Voní to super. Čerstvě namletý pepř je věc, která opravdu je nenahraditelná. Tak, takhle jsme to hezky nadrtili a teď ten steak opravdu se nebudeme bát tím pepřem hezky posypat do syta. Malinko ho zamáčkneme takhle do toho masa, poplácáme to. Tak. Vůbec se to nebát. Tak, teď to rovnou osolíme. Nekoneční debaty na téma, jestli steak solit nebo nesolit, se dají vyřešit celkem jednoduchým přístupem a to prostě solím. Jídlo totiž, když ho nedochutíš na začátku, tak tu chuť už nikdy nedoženeš. 2 krásné kousky. Další věc, která je obrovsky důležitá, je ta, na jakou pánev to maso dáme. My potřebujeme, aby ta pánev dobře držela teplo, aby byla stabilní, aby samozřejmě, když tam to maso hodíš, tak ta pánev bude hodně schládat, jo. A my chceme, aby ta teplota držela co možná nejkonzistentnější, abych tak řekl, jo. Tak. Dáme do ní, já ji rozpálím na sucho, v pohodě, tady úplně žádný dráma. A dám tam trošku úplně obyčejného rostlinného oleje. Tak. Počkám, až ten olej se rozpálí a začne mírně kouřit, jo? A šup. Jakmile se vám povede udělat ten steak do fáze, že se to dusí, tak už ho rovnou můžete podlejt vodou a dodělat ho do měka. Ale to není to, o co se snažíme my. Vedou se nekonečné debaty na téma, jak dlouho, na jaký stupeň to má být zapnutý, jak to má být horký a tak dále. Na to vám nikdo normální odpověď nedá, protože každý sporák je jiný, každá pánev je jiná, každý maso je jiný. My si potřebujeme pamatovat 2 základní věci. Potřebujeme používat sluch, to znamená, že tu pánev slyšíme furt takhle prskat jemně. A zrak samozřejmě, protože kdyby náhodou ta pánev byla moc horká, tak z toho pojede bílej dým tady a nedopadne to dobře, jo? Tak, teďka to krásně otočíme.
A vysvětlíme si úplně jednoduchý princip, jak to krásně funguje celý. V tom mase jsou spousty vody. Jo, strašně vysoký procento vody. A my ten steak, protože ho chceme mít šťavnatý, jinými slovy, chceme v něm mít udržet co nejvíc té vody, tak to maso vystavíme vysoké teplotě, která bude mít za následek, že ta voda se bude jako stahovat do toho středu toho masa, kde bude před tím horkem jakoby nejlíp ochráněná. Jo? Vysvětluju to hodně jednoduše, hodně jako dětinsky, ale osvědčilo se to, tak v tom hodlám pokračovat. Jinak řečeno, čím teplejší je to maso na povrchu, tím více ta šťáva drží vevnitř. No, když tohle bude ten kus masa, obrazně řečeno, čím teplejší to bude tady dokola, tím víc bude ta šťáva se držet tady vprostřed. Toho dosáhneme poměrně jednoduchým postupem, a sice tak, že to maso budeme na té pánvičce furt obracet. Jo. Samozřejmě platí to, že to maso, čím méně propečený, tím víc svojí konzistencí na dotek připomíná syrový maso. Jo? Jinak řečeno je měkčí. Čím víc je propečenější, tím je jeho konzistence pevnější. Jo? Ale skutečně, kdybych vám měl dát radu jako neomylnou, měřitelnou a spolehlivou, tak je to o tom, kupte si jednoduchý pichový teploměr, do toho masa se píchne, ono vám to ukáže, kolik to má stupňů, vy to stáhnete a už to jede. Potřebuji zlepšit kontakt s tou pánví tady, jo, protože je tady ten pep, tak moc nejede. My určujeme to rozmezí propečení od toho, co je rare, neboli krvavý, jak my jsme zvyklí říkat, což je nějakých 54, k tomu, co je well done, což je nějakých 64. Je to poměrně úzký rozmezí teplot a někam se tam potřebujeme s tím naším steakem trefit. Každopádně platí to, že vždycky je lepší to maso udělat míň. Když je udělaný míň, ještě s tím furt něco dokážu udělat. Když to maso bude přepečený, tak to prostě znamená, že to zvíře zemřelo zbytečně. Teďka tam jenom rozmáčknu takhle stroužek česneku, nechám to malinko na voně. Ale já si myslím, že okolo těch steaků existuje hromada předsudků, zvlášť takového typu, jakože to je krvavý. To je jakoby vlastně hovorový pojem, který nemá žádnou reálnou podstatu. Jo. V tom mase není krev. To kusu toho dobytka, ta krev vyjde jako úplně první po té porážce, jo. Takže žádná krev není prostě. Bývávaly v restauračním světě zlatý časy, kdy když jsi si objednal steak, který si chtěl well done, tak ti ten kuchař prostě vyhodil. Nebo ti to neudělali. Jako. Dneska je to trošku jinak, ale trošku tomu rozumím. Ribeye je kus masa, který se říká, že mají rádi opravdický jako milovníci steaků, jo. Protože je malinko prorostlejší, malinko tučnější, jo. Je to tak. Moje osobní volba by možná byla kousek jinde někde na tom dobytčeti, ale neva. A vlastně si vůbec nemusíme furt lámat hlavu s nějakým časem nebo něčím takovým. Dobrý steak se musí dělat tak trošku instinktivně. Tak. A tady mám pár kuliček toho pepře, který malinko izolují ten steak od té pánve. Tak to poopravíme jenom. Tak jak byste si ho přál, pane? Propečenej, krvavej, nebo snad medium? Budeme se snažit vám vyhovět.
Z toho vyndáme ten tymián a česnek. To maso vyndáme. Tu pánvičku nechám stranou, později se k ní vrátím a ukážeme si, jak udělat vomáčku, ale teď si potřebujeme vysvětlit jednu strašně důležitou věc. A to je to, jak je důležité to maso nechat chvilinku odpočinout. Vysvětlíme si, proč to tak je, ještě než to udělám tady sleju z té pánve veškerý tuk, ale úplně všechen. A teď si vysvětlíme něco o tom odpočinutí si. To maso, když se peče na té pánvi a je vystavený tomu horku, tak my víme, tak je v takovém jako stresu, jo? Takový jako zmáčknutý do sebe. Nejsnáz se mi to vysvětluje na principu sevřený pěsti. To je ten stav, v kterým se to maso nachází v momentě, kdy ho sundám z té pánve. Jak to maso odpočívá a schládá, tak se začne malinko uvolňovat, jako kdybychom povolili to sevření té ruky. A to má za následek to, že ta voda, ta šťáva, která byla před tím horkem schovaná v prostředku toho masa, zjistí, že jakoby tady je to chladnější, že tam nehrozí to nebezpečí a roztáhne se zpátky do celého toho masa. Ještě jednou. V momentě, kdyby do toho říznul teď, tak v tom napětí to maso ze sebe tu šťávu všechnu vytlačí. V momentě, kdy to nechám odpočinout, tak ta šťáva v tom mase zůstane. To je univerzální pravda a recept, který platí u všech pečených mas. I když budete dělat větší kus masa, obzvláště je to důležitý třeba u zvěřiny, když budete péct kuře, vždycky to nechte chvilinku schladnout a pak to teprve servírujte. To maso se jakoby uklidní, usadí a pak to teprve je ta správná delikatesa. Ideální je nechat to při teplotě, kde se to maso dál nedodělává, což je nějakých, řekněme, 60-70 stupňů. Když budu dělat steak, hned z něj budu dělat vomáčku, ani si nemusím lámat hlavu s tím, abych to někam uložil. Když se budeme bavit o větších kusech masa, tak je nejlepší je zabalit třeba do alobalu a nechat někde v teple chvilinku odstát. Maso nám odpočívá, samozřejmě ze sebe pustí vždycky trošku šťávy, to se nedá nic dělat. My si teďka ukážeme, jak udělat omáčku. Na této skvělý litinový pánvi značky Fabíny vidíme, že tady jsou připečený šťávy z toho masa. Ty jsou plný chuti. Jo. A my je potřebujeme z té pánve dostat ne do myčky, ale použít je jako základ té omajdy. Takže jak to uděláme? Jak jste viděli, slil jsem z toho veškerý tuk, což je důležitý bezpečnostní prvek. Ano? Protože s tím, co bude teďka následovat, by to nemohlo dobře dopadnout, protože já tu pánev vrátím na teplo a takzvaně ji deglazuju, což znamená, že do ní naleju brandy a nechám ty připečené šťávy všechny odvařit. Kdybych tam nalil to brandy a zůstal tam ten rozpálený olej, tak by to explodovalo a bylo by to tady všude. Jo? Což nestojí vůbec za tu zkušenost. Jo? Ten alkohol, já říkám brandy, ale v zásadě by mělo jít o jakýkoliv ideálně destilát vinného původu. Jo? Ale vyhýbal bych se aromatickým věcem typu metaxa nebo něco takového. Prostě brandy, koněk, samozřejmě, když tam bude koněk, jenom lepší, ale nemusí tam být jako super nějaký XOčko zrovna. Tak, teď se nám vlastně to všechno, co jsme měli na té pánvi, jak nám tady vytvořilo takovouhle základní šťávu. Samozřejmě necháme to vařit tak dlouho, až se z toho odpaří alkohol. Nechceme volat hasiče, asi by to možná mohlo chytnout, ale kodovo to stojí. Serem na to. Tak. Dobrý. Tím se teďka odpaří alkohol, uvolněj se ty šťávy do té pánve. Já tam klidně v tuhle chvíli můžu vrátit trošku té šťávy, kterou pustilo to odpočívající maso. Zdůrazňuju, že děláme šťávu, jo? Neděláme jako vomáčku, která bude, neděláme jakou koprovku. Musí to být šťáva k minutkovému masu, takže lehčí, říčí. Jo? Tak, jsme si to tady všechno odvařili pěkně.
tuhle chvíli tam můžu klidně šoupnout nakládaný zelený peps. Můžeme tam dát trošku dižonský hořčice. Tak. A dáme tam, pokud máme samozřejmě, hovězí vývar. Nepředpokládám, že by někdo z vás byl takovej fanda, že si budete vařit domácí demi-glace, který používáme normálně v restauraci, kde se jedná o silný výtažek z masa, kostí a zeleniny. Takže normální hovězí vývar bohatě stačí. Pokud nemáte ani ten, přepněte na jiný kanál. Nepřepínejte, já vás to naučím bez vývarů, v klidu. Tak, jestli tady teda někdo zůstal ještě. Tak, ochutnáme to. Vlastně to není tak špatný. Tak, malinko to osolíme, ale ještě předtím to necháme hezky vyvařit. Ty omáčky potřebujeme na porci toho masa, tak já vím, 3 lžíce, jo, nejsou k tomu žádný knedlíky, většinou se to servíruje s nějakou zeleninou nebo nějakýma bramborama, nepotřebujeme tam mít tunu omáčky. Super, tady mi to ještě trochu pustilo. Je varek na fotbale tohle. Tak, můžeme to prošlahat i metličkou tady, aby se nám tam ta hořčice hezky všude rozptýlila fajnově. Tak, si vysvětlíme teďka, jak se pozná, že to je ready. Jo. Ta voda, nebo ten soubor těch tekutin, kterou tady máme, tak má prostě nějakou viskozitu. Jo. Tady, když se podíváš, jak se to vaří, tak se to vaří takovejma typickýma malejma bublinkama takového toho rychlého varu. Což vlastně znamená, že tam je moc vody ještě furt. Jo. A my potřebujeme tu omáčku svařit, neboli, jak se říká po kuchařsku, zredukovat tak, aby se ta voda odpařila a zůstal nám tam skutečně jenom ten chuťový silný základ. Jo. To je mimochodem obecná chyba, když lidi třeba vaří vývary, tak je dělají málo koncentrovaný. Jinak řečeno, málo surovin, hodně vody. Sice máš hodně vývaru, ale nemáš žádnou chuť. Jo? Takže z podstaty věci vždycky je jednodušší to ředit, než se to pokoušet nějak složitě redukovat. Jo? Takže vždycky, když budete dělat vývar nebo nějakou základní omáčku, udělejte jí co největší koncentraci, aby stačilo to jenom povolit. Jo? Je to daleko jednodušší. Tak. Teďka, jak uvidíš, jak se to vaří, tak pomalu ty bubliny se budou valit malinko pomalejc, jo? Protože celá ta tekutina bude prostě hustší. Nevím, jestli to vysvětluji dostatečně trpělivě a důrazně, ale takhle to prostě je. Teďka tady máme 2 věci, bez kterých se tato omáčka samozřejmě neobejde. Jedna z nich je smetana, druhá z nich je máslo. Tím máslem mi tu omáčku vlastně, která je taková jako rozlítaná, hodně, je tam hodně chuti, ale není to úplně sjednocený, tak my tím máslem, který v podstatě je takový jako sladký, tu omáčku hezky zavoblíme a doladíme tak, aby byla super. Doufám, že se dobře bavíte. Já už teda docela jo. Tak. Prima. Tohle bychom měli. Vidíš? Už to bublá úplně jinak než před chviličkou. Už se dají takový velký, pomalý bubliny. To je to, co chceme. No to je ono. Tak, přátelé. Přilejem tam smetanu. Podle chuti, někdo víc, někdo míň. Je to na každém. Tak, hezky tam provaříme. Už teď to vypadá hezky, ale já tu omáčku chci ještě dofinišovat, aby to bylo k posrání dobrý prostě. Takže máslo nakrájím na drobné kostičky tadyhle. Hezky. Páne, vypnu a to máslo do toho vmíchám jako jednoduše, jo. Tak. Jenom takhle mimo teplo.
tam hezky takhle do toho protřesu ty kostičky toho másla. Tak, když se na to budeš hezky dívat pozorně, tak zjistíš, že to tím máslem jakoby zhoustne. Je z toho krásná, lesklá, provařená šťáva, jo. Klidně by to ještě žíbek toho másla sneslo. Tak to tam ještě vpálím. A budeme to tady schovávat na pak. A mě je důležitý, aby to máslo se v té omáčce nevařilo, jo? Protože by se nám rozdělila voda, rozdělilo by se nám ten tuk a ta omáčka by na pohled vypadala hrozně mastná. Tak. Zkontrolujeme, jak to chutná. Je to OK. Tady nám hezky odpočívalo to maso. Jeden ten kousek, jak jste viděli, tak byl o něco vyšší, to je tenhle. Tenhle byl o něco nižší, takže ten bude propečený jinak. Pokud se nám stalo, že ten česnek není připálený, tak ho tam klidně můžeme dát zpátky, protože to je velká dobrota. No, to nakrájíme, ne? No, tady to vidíš, jak to krásně odpočatý, jo? Jak je to maso po celém tom březu hezky červený. Teď mám hotovou krásně tu omáčku, ale nebudu to maso polejvat, protože chci, aby všichni věděli, jaký jsem pašák, jak to umím dobře propít, že jo? Takže ji naleju vedle. A beru hodně toho pepře. Tohle byl náš ribeye steak. Pokud chcete najít recept v mojí kuchařce, která je buď to na grilu, nebo taková normální kuchařka, namiřte na QR kód, který vás propojí přímo s naším e-shopem.